Dobré odpoledne. Moje jméno je Monika Grancha a já jsem z výboru Dobré vůle nadace Olgy Havlové. Naše nadace semináře a besedy na téma zdraví a životní styl pořádá zde v knihovně již čtvrtým rokem. A tím důvodem je to, že my pomáháme zlepšovat sociální služby v České republice, a to třeba i cestu vzdělávání. A zprostředkováváme českým lékařům účast na lékařských seminářích v Salzburgu. Je to velký mezinárodní projekt, kterého se účastní celá řada zemí z Evropy a nejenom z Asie a Afriky. A pak ti lékaři, když se vracejí zpátky do České republiky, ty svoje nově nabité znalosti předávají dále. A to je právě ten důvod, proč máme semináře zde v městské knihovně. Školíme také zástupce neziskových organizací anebo i také další lékaře. A zde máme přítomnou jednu z účastnic salzburského semináře, paní doktorku Duchoňovou, která je lékařkou v ústřední vojenské nemocnici a byla ta hodná, že bude dneska přednášet i pro vás zde v městské knihovně. Tak nebudu zdržovat, předávám slovo dále a děkuji vám. Taky děkuji. Dobrý den. Já bych chtěla také poděkovat výboru Dobré vůle nadaci Olgy Havlové za to, že mi vůbec umožnila se zúčastnit, jak už tady bylo řečeno, toho mezinárodního semináře v Salzburku. Načerpala jsem tam poměrně hodně cenných zkušeností a přednášeli tam i renomovaní lékaři z Rakouska a ze Spojených států. Takže jsem byla vděčná a i děkuji za umožnění této přednášky. Já jsem delší dobu uvažovala, jak tuto přednášku pojmout. Původně jsem i přemýšlela, že bych ji zaměřila více na problematiku úzkostných poruch nebo depresí, že jak už se nabízí i vůbec vlastně název toho cyklu, který tady v knihovně probíhá, je zdravý životní styl, takže spíš takové jakoby běžnější duševní poruchy a výkyvy, ale na druhou stranu potom jsem se uvědomila, že si myslím, že o těchto potížích už se publikuje a hovoří poměrně hodně, takže bych ráda promluvila spíše o těžších duševních onemocněních, což jsou psychózy a poruchy osobnosti, a oni, i když se to tak nezdá, tak tyto dvě skupiny jsou poměrně Časté a někdy dokonce ti pacienti přicházejí s tím, že třeba trpí úzkostí nebo poruchou nálady, někdy třeba nespavosti nebo neuspokojivými vztahy v rodině, mají potíže v zaměstnání a tak dále. A když je potom sledujeme delší dobu, tak zjistíme, že se nejedná o žádnou banalitu, ale že tam běží závažnější porucha. Takže jsem to pojala nakonec takto. Ještě přetočím. Zároveň bych chtěla upozornit v rámci té přednášky na přetrvávající stigmatizaci pacientů s psychózou a i poruchou osobnosti, že často se setkávám s tím, že lidé stále říkají, jako, že ten, kdo je takhle těžce duševně nemocný, že je to třeba cvok nebo blázen a objevují se i nahanlivá označení. A já jsem ráda, že teď třeba organizace Focus, která se zabývá po celé republice lidmi s duševním onemocněním, hlavně z toho psychotického spektra, tak pořádá týdny duševního zdraví a tam se také hodně bude to probíhat během příštího týdne, bude o té destigmatizaci mluvit a i v podstatě o transformaci psychiatrické péče, že teď je takový trend převádět ty pacienty z velkých psychiatrických léčeben spíše do terapeutických komunit a i vznikají takzvaná centra duševního zdraví a terénní týmy. My třeba v ústřední vojenské nemocnici máme taky terénní tým sestřiček, které přímo vyjíždí za pacienty přímo do jejich domácnosti a pracují tak s nimi vlastně v jejich přirozeném prostředí, což je pro ty lidi neocenitelné, protože někdy
ta hospitalizace, zvláště na těch chronických odděleních léčeben, není žádným příjemným zážitkem. Bohužel teda patříme i v rámci Evropy mezi země, kde je psychiatrická péče velice podfinancovaná. Myslím, že jsme na jednom z posledních míst, co se týče objemu financí, které proudí do oboru psychiatrie. Takže bohužel podle toho i přes veškerou snahu a kvalifikaci personálu i ta psychiatrická zařízení vypadají, že některá jsou teda v dezolátním stavu a jsou přeplněná pacienty i v praxi. Kolikrát nemáme pomalu kam pacienty umístit, musí tam vytvářet různé přistýlky a tak dále. A je snaha teda přejít spíše na takovou individualizovanou péči a vlastně, jak jsem říkala, v prostředí, které je těm pacientům blízké. A tady já jsem to chtěla uvést takovým motem, že psychóza není trest ani pomsta, je to jen jiná cesta. Někdy ti lidé, i kteří jsou takhle těžce v podstatě duševně nemocní, tak čelí i různým obviněním, že třeba dělají určité věci na schvál, nebo že se dostatečně nesnaží. A nebere se už ohled na to, že oni v podstatě stejně tak, jako když třeba pacient trpí vysokým tlakem nebo cukrovkou, tak si v podstatě tu psychózu nezvolili. A já si zároveň myslím, že někdy dokonce i ten jejich svět, a že může být poměrně obohacující, že často to jsou i lidé velice nadaní, často umělecky. Vím, že řada mých pacientů, že třeba maluje, vystavují obrazy, fotografie, věnují se i hudbě. A řada z nich jsou velice vzdělaní lidé a někteří z nich třeba i výzkumníci a to se také hodně lidí neuvědomuje. Takže já bych ještě chtěla upozornit na to, že i psychotické onemocnění může potkat úplně každého z nás, že nikdo nevíme, jaké máme predispozice. A taky náš mozek je vlastně jeden, nebo vůbec možná nejsložitější objekt ve vesmíru, který známe a stále o něm víme zatím velice málo, tak proto i přes veškerou snahu ta naše léčba ještě zdaleka není dokonalá. Že já to někdy říkám i pacientům, že se snažíme pro ně dělat co nejvíce, ale že přesto žádné zázraky nedokážeme. A já jsem chtěla ještě ilustrovat, že různé klamy nebo iluze, že dokáže vytvářet mozek každého člověka, protože ta psychotická onemocnění, o tom ještě budu mluvit dále, jsou charakteristická hlavně změnami vnímání a myšlení. Takže že ti lidé můžou mít různé třeba vizuální nebo sluchové halucinace a taky se v jejich myšlení mohou objevovat různá bludná přesvědčení. A co se týče teda těch různých iluzí, které náš mozek vytváří, tak ještě jsem stáhla něco z internetu, jenom byste si to mohli sami uvěřit. Že zkuste se třeba podívat tady na ten obličej, co v něm vidíte. Klidně se můžete i zapojit, když se na to zadíváte delší dobu. Uh-huh. A co ještě? Ano, no. No. Že vidíte, že i tak prostě jednoduchý obraz se dá vysvětlit různě. A ještě přejdu dál, tady je třeba další obrazec, zase se na to zkuste zadívat a možná se začne trochu měnit. Že vidíte, co to dělá? No, že se to začíná točit, ano. No. A ještě tady zkusím další. Tak tady se zkuste na ten obličej zadívat.
a zvlášť se soustředit na ten prostředek toho obrázku, tak zhruba na 30 sekund a zkuste zavřít oči a potom zaklonit hlavu a co uvidíte potom za těma zavřenýma očima. Někdo už něco vidíte? Zkuste. Vidíte tam něco? Jo, to je pravda. Tak a teď ještě, já jsem tady dala takový obrázek, bych řekla, že někdy z počátku 20. století, protože ještě psychiatrie má takovou zajímavost, si myslím, oproti třeba jiným oborům medicíny, že příznaky různých duševních poruch se celkem mění i během různých časových etap. Třeba v minulosti, že tohle by se dalo nazvat jako katatonní psychóza, že dokonce lidé zůstávali v takovýchhle stavech ztuhlosti a dnes se to objevuje velice vzácně. Já jsem se s tím za roky praxe setkala asi jednou. Dokonce u těch lidí, pokud jste se snažili jim třeba zvednout ruce nebo nohy, tak oni zůstávali v tomto ztuhlém stavu. A někdy dokonce ti lidé působili jako bez známek života a to se to teda také řadilo mezi schizofrenní onemocnění. A v dnešní době, jak jsem říkala, že spíše se ta schizofrenie projevuje buď to těmi halucinacemi nebo různými bludnými přesvědčeními. A tady ty formy té takzvané katatonie nebo stuhlosti se ještě objevují velice vzácně, ale třeba se objevují v jiných zemích, například v Africe se tohle ještě popisuje. Takže já se myslím, nebo v podstatě se ji uvádí, že tam kromě různých biologických faktorů a psychologických také hraje velkou roli uspořádání společnosti, proto i co se týče třeba prevence duševních onemocnění, tak někdy je to velice složité, že si myslím, že jsme hodně ovlivňováni tím, v jaké společnosti žijeme. A dneska teda, co se týče třeba těch těžkých psychos ve smyslu schizofrenie, tak ty se vyskytují na celém světě, akorát, že ty příznaky mohou být různé. Ono taky pořádně ještě nejsme tak daleko s poznáním, abychom věděli přesně, ještě taky dále se o tom zmíním, co tu schizofrenii způsobuje. Ale jsou tam určité dílčí poznatky, že tam v podstatě porucha neurobiologie, jsou tam různé změny v takových chemických látkách, které se přenášejí mezi jednotlivými mozkovými buňkami, také tam hraje roli přístup rodičů v takových těch úplně časných obdobích života. Ale zároveň se ty formy, teda jak se ta psychóza projevuje, mohou také odvíjet od toho, v jaké společnosti se ten člověk pohybuje. Jo, a co je pro tu společnost ještě nějak akceptovatelné nebo není. A taky se tam třeba i do bludů, které ti pacienti mají, promítají třeba různé politické události nebo náboženství a tak dále. A zároveň, jak jsem říkala, že ta duševní onemocnění se trošku odlišují, teda i napříč kulturami, já jsem tam dala ještě fotku, i
z psychiatrického oddělení někde v Africe, tak tam vidíte, že ty podmínky jsou ještě mnohem teda bídnější než u nás. Já teda shodou okolností také hodně cestuji, celkem mě zajímají různé interkulturní aspekty psychických onemocnění, takže jsem právě navštívila i třeba psychiatrii v západoafrické Gvineji. Já jsem tam teda působila jako dobrovolnice přes projekt adopcí na dálku, ale podívala jsem se tam i na psychiatrické oddělení, takže že tam to tak vypadalo zhruba podobně. Tam bylo třeba zajímavé, že oni mají teda pacienty se schizofrenií nebo třeba s maniodepresivní nebo takzvanou bipolární afektivní poruchou, ale říkali, že se tam třeba téměř nevyskytují deprese nebo nejsou tam v takové míře úzkostné poruchy a přitom si myslím, že objektivně ten život v Africe je třeba mnohem těžší, dá se říct, než u nás, ale asi zase na druhou stranu, jak se to vezme, protože oni tam třeba čelí těžkým infekčním chorobám nebo čelí válkám, ale na druhou stranu ti lidé mají hodně pevné vazby v rodinách. Také si myslím, že hodně drží jakoby jejich tradice a taky náboženství, že oni se tady o to hodně opírají a přijde mi, že u nás teda, když ještě odbočím od těch těžších poruch, tak co se týče třeba úzkosti nebo depresí, tak právě si myslím, že to hodně souvisí se společenským vývojem a i se to tak v čase ukazuje, že ta společnost u nás je taková hodně zrychlená, orientovaná na výkon a myslím, že ten náš mozek se tomu nedokáže tak rychle přizpůsobovat a to vede potom k rozvoji právě různých úzkostných poruch, fobií nebo třeba takových těch panických atak, o tom jsem taky chtěla promluvit, že s tím se také setkáváme hodně často třeba na pohotovosti nebo i interní lékaři, že jim tam přijede pacient, který má bolesti na hrudníku, nemůže se nadechnout a má obavy o svůj život a ono to někdy imponuje i třeba jako infarkt a ti lidé se bojí o svůj život, takže si volají záchranku, což jako je na jednu stranu dobře, aby se teda vyloučilo, že tam není nějaké kardiologické onemocnění. A internista ty pacienty vyšetří a nic tam nenajde, takže že potom je odkáže na nás a v podstatě je to taková jako silná panická úzkost, která vlastně skrz mozek ovlivňuje i vegetativní nervový systém, čímž vlastně ovlivňuje i srdce, krevní tlak, různé orgány gastrointestinální a tak dále. To pak už i souvisí s psychosomatikou, která teda u nás je taky teprve na začátku, že třeba v Německu mají celé kliniky. A taky je to k zamyšlení, že pak ta psychiatrie se posouvá z medicíny a psychologie i teda do té společenské oblasti a v podstatě mi přijde, že všichni mluvíme o tom, že ta doba je hrozně urychlená, ale nějak není vůle s tím nic dělat. A další závažná věc je, že se hodně rozpadají rodiny, řada lidí žije osamělé, nebo vztahy v rodinách vůbec nefungují. A já se také s tím setkávám hodně u mladých lidí. A oni jsou takový jakoby ztracení v tom životě, že nemají čeho se chytit, chybí tady nějaký jakoby hodnotový systém a to právě taky jedna z věcí, která třeba vede k většímu výskytu různých poruch osobnosti, že o tom taky budu mluvit ještě dále. A co se týče teda těch jiných zemí, které jsem navštívila mimo evropský prostory, jsem byla třeba v Iránu nebo v Indii tento rok, a tam jsem měla možnost se bavit s kolegy psychiatry, že my se setkáváme na různých mezinárodních konferencích, že mimo jiné třeba i v tom Salzburku, že jsme měli možnost hodně komunikovat o tom, s čím oni se setkávají a co řeší třeba, co je stejného, co je odlišného. Oni říkají, že v podstatě takové ty klasické duševní choroby, jak už jsem o nich mluvila, schizofrenie, bipolární afektivní porucha, což je maniodeprese, takže ty se tak objevují všude ve stejném měřítku.
ale že také pozorují s tím, jak se rozvíjí společnost a civilizace, takže se setkávají také čím dál více s poruchami osobnosti a s úzkostnými poruchami a také se závislostmi. Jo, takže že si myslím, že se to dá z části označit i za civilizační nemoci. Já jsem tady teda vypsala, to už já jsem celou řadu zmínila, co patří mezi nejčastější duševní poruchy. Jsou to tedy ty neurózy, ty panické zachvetovité úzkosti, obsedantně kompulzivní porucha. To jsou třeba například takový ti lidé, jak si až jako obsedantně třeba míjí ruce nebo kontrolují, jestli zhasly. A nejsou třeba kvůli tomu v nějakých těžších stádiích ani schopni opustit byt, nebo je tam posttraumatická stresová porucha, že lidé, kteří třeba byli zneužiti nebo zažili nějaké přepadení, tak potom mohou trpět takovým jako stahováním se ze společnosti, sociální izolací, nespavostí, mají noční můry nebo takzvané flashbacky, že se jim třeba vrací různé události, které zažili třeba během toho přepadení, nebo já třeba řeším i v rámci zaměstnání, tam máme i vojáky, takže někteří na misích také prošli těžkými traumaty. A potom jsou to ty afektivní poruchy, což jsou teda deprese a maniodeprese, tam se zase střídají takové ty manické fáze, kdy ten člověk je urychlený, málo spí, hodně plánuje i tak jako nepřiměřeně okolnostem, že třeba se zadluží, změní náhle zaměstnání, rozvede se a pak náhle ta manická fáze opadne, on se diví po tom, co všechno se stalo. A potom nastupuje zase fáze deprese, kdy ti lidé jsou takový jako zpomalení, bez zájmu, bez radosti. Také se tam vyskytují poruchy spánku, nechutenství a tak dál. A potom teda další velký okruh jsou ty psychózy, o kterých už jsem mluvila, že kam patří schizofrenie. Potom akutní a přechodné psychotické poruchy, to je také poměrně častý problém. A ty v podstatě se projevují podobně jako schizofrenie. Také jsou tam bludy, halucinace, ti lidé mají takovou bouřlivou emotivitu, mohou třeba někdy mluvit tak jako hodně dezorganizovaně, až jako nesmyslně to někdy působí. A to většinou vyžaduje akutní hospitalizaci, pak schizoafektivní poruchy. To je v podstatě, dá se říct, taková kombinace schizofrenie a maniodepresivní poruchy. A potom poruchy z bludy, tak tam se většinou objevuje nějaký blud, často paranoidně persekuční, takzvaný stihomam, který hodně ovládá život toho pacienta, ale jinak, co se týče jiných oblastí, třeba myšlení, prožívání, tak ti lidé jsou celkem v normě. Pak jsou to tedy ty poruchy osobnosti, to ještě více rozvedu. A další, já jsem teda vynechala dětskou psychiatrii, kam patří třeba autismus a poruchy příjmu potravy, a vynechala jsem gerontopsychiatrii, kam patří zvláště demence a různé poruchy emocí a chování ve stáří, že to už by asi zasloužilo samostatné přednášky. A pak velkým okruhem jsou také závislosti na návykových látkách, jo, že to se často vyskytuje jako takzvaná komorbidita, tedy další duševní porucha, která se přidružuje třeba k depresi nebo ke schizofrenii a samozřejmě to potom komplikuje léčbu. Ale vůbec ta problematika taky narůstá a myslím si, že bohužel u nás je třeba vysoká tolerance k užívání alkoholu. Co se týče drog, tak si myslím, že tam se lidé mají více na pozoru, i když teď taky si myslím, že stoupá tolerance třeba k užívání marihuany, to mi říká řada mladých pacientů, že skoro všichni už někdy marihuanu vyzkoušeli a také to bych řekla poměrně závažné, protože třeba ta marihuana může taky spustit akutní psychózu, nebo pokud ten člověk má třeba genetické dispozice, tak to může vyvolat i schizofrenii. A o tom si myslím, že se také
málo mluví, teď spíš se teda mluví o legalizaci konopí a třeba využití k jiným léčebným účelům, ale o dopadu na psychiku si myslím také, že by se to mělo tedy více zdůrazňovat. A nebo naopak i dlouhodobé užívání marihuany může potom vést k takové apatii a poruchám paměti, nebo ten člověk, taky mi někdy volají rodiče mladých pacientů, že jim dítě třeba v 17, v 18 letech přestalo chodit do školy, jenom sedí zavřené doma u počítače, ztrácí kontakty s kamarády. Je tam taková jako lhostejnost, emoční oploštělost a taky se tam často jedná teda o užívání marihuany. No a taky samostatná kapitola velká je teda ten alkohol. A to jsem si nedávno vyslechla rozhovor s primářem Nešporem a celkem bych s ním souhlasila v tom, že on neustále upozorňuje na to, že je tady alkohol levnější než voda nebo limonáda v restauraci a je teda velice snadno dostupný, toleruje se. A mě třeba potom přichází pacienti do ambulance a říkají, že si dají 10-15 piv a berou to jako normu, že v Čechách se pije a je tady ta tradice, takže že ani to nepovažují za problém. Tak já bych ještě teda přešla, zase abych moc nezabíhala, jsem chtěla ještě více promluvit třeba o té schizofrenii, o poruchách osobnosti víc do hloubky, že existují různé pohledy na duševní onemocnění, proto možná občas vzniká zmatek v tom, že pacienti také během třeba let, kdy jsou psychiatricky léčeni, se někdy diví tomu, že se jim během let mění diagnóza. A my máme pochopitelně diagnostické manuály, ale neví se třeba o tom, že taky se odlišují třeba v různých zemích, že někde spíš vycházejí z amerických manuálů. U nás máme takzvanou mezinárodní klasifikaci nemocí. Ale taky každý psychiatr má trošku jiný přístup, jo? Že vím, že řada lidí zná takové to rozdělení, že někdo je spíš více biologicky orientovaný a spíše se orientuje na takovou tu neurobiologickou stránku duševních nemocí a právě různé ty nerovnováhy v neuropřenašečích a tak dále a zaměřuje se hlavně na léčbu medikamentozní. A pak je řada psychiatrů, kteří prošli terapeutickým výcvikem a spíše se zaměřují teda na psychoterapii a hledají taky hodně příčiny toho daného duševního onemocnění vlastně ve vztazích toho pacienta v rodině, v průběhu jeho dětství a snaží se vlastně usilovat o nějakou nápravu tady v té oblasti. A pak tam vstupují ty vlivy společnosti, že to je třeba ten biopsychosociální model, který kombinuje všechny tyhle přístupy dohromady. Ten si myslím, že je takovým jakoby ideálem a právě si myslím, že je potřeba v některých případech určitě přistoupit zvlášť u těžších poruch k léčbě i pomocí léků, že oni pomohou vlastně to onemocnění stabilizovat a získat takový určitý nadhled a odstup, že to se řada těch pacientů právě pochvaluje, že vidí ty svoje problémy s takovým větším nadhledem a v podstatě jako získávají energii a sílu to řešit, takže že bych psychofarmaka nedémonizovala zase na druhou stranu. Někdy zase je určitá skupina lidí, která ráda užívá léky za každou cenu, i třeba, že řeší problémy v partnerství nebo v zaměstnání a že to mi někdy přijde zase škoda, že zase přece jenom se tam můžou objevit různé vedlejší účinky a interakce třeba s jinými léky a tak dále. Že tam bych spíš upřednostnila psychoterapii nebo různá relaxační cvičení. Úpravu životního stylu. A tam bych teda zdůraznila, že právě někdy jednak přístupem těch daných psychiatrů nebo psychologů a jejich vlastně pohledem nebo takovým tím teoretickým zázemím, z kterého vycházejí,
vlastně můžou vycházet i ty odlišnosti v diagnostice, ale zároveň, že vlastně ta diagnostika stejně jako psychika toho daného člověka je dynamický proces, do kterého vlastně neustále vstupují různé životní okolnosti, takže se vlastně ta psychika prostě mění v různých obdobích života a stejně tak se mění i vlastně průběh třeba i dejme tomu té schizofrenie, že jinak ten člověk vypadá, když má určité prodromy, to třeba může začít takovým nějakým nesoustředěním nebo zpomalením myšlení, přestane třeba ten jedinec úplně spát a pak náhle to přejde už do nějaký akutnější fáze a tam už se začnou třeba objevovat právě ty halucinace a bludy. Jinak to zase vypadá, když ty příznaky doznívají a když je v rekonvalescenci, takže že to všechno tam vstupuje a někdy je to vlastně taková detektivka správně tu diagnózu stanovit. A já si někdy stejně myslím, jako že hlavně důležité toho člověka spíš zařadit do určitého diagnostického okruhu, než lpět přímo na jedné konkrétní diagnóze, že na tom až tolik nesejde, spíš nějakým způsobem porozumět tomu, o co se tam zhruba jedná a v čem ta porucha spočívá, jak k tomu můžeme přistupovat. Tak a tady bych zmínila, já už bych to proběhla rychleji, že už jsem zmiňovala, že velice důležité jsou genetické dispozice k rozvoji duševních poruch. Potom tam mohou vznikat potíže v rámci už nitroděložního života, i třeba pokud ta matka prodělá nějakou infekci nebo je nějak stresovaná, že všechno působí na rozvoj mozku. Pak samozřejmě hraje roli i průběh samotného porodu, pokud je třeba nějak protrahovaný, komplikovaný, a nebo tam dojde třeba k přidušení a dalším věcem. Potom samozřejmě přístup rodičů k dítěti, kdy se popisují takzvané různé druhy vztahové vazby nebo attachment, odborně o tom se teď hodně mluví. Pokud ti rodiče jsou třeba přehnaně úzkostní, tak také to má negativní vliv na to dítě, nebo pokud jsou takový dezorganizovaní, že někdy jsou přehnaně pečliví a potom náhle zase odmítaví, nebo tam dochází k nějakým výrazným konfliktům v té rodině, tak už zase vývoj toho jednotlivce je narušen. A někteří zase rodiče jsou emočně chladní, že třeba hned to dítě někde ještě novorozence třeba dají hned do samostatného pokoje a třeba když pláče, tak ho nechají vyplakat a tak dále, že to taky není úplně ideální. A pak tam vstupují různé traumatické zážitky. Samozřejmě jako velice závažné, pokud to dítě projde třeba týráním nebo zneužíváním, to je velký rizikový faktor, nebo šikanou, ale stačí i úmrtí blízkých lidí, rozvod, ztráta zaměstnání a tak dále. Takže tady jsou ty příznaky těch závažných psychotických poruch, kam třeba patří ta schizofrenie nebo porucha zbludy. A vlastně hlavní příznaky jsou buď to teda ty poruchy myšlení, kdy to myšlení začne být takové nesouvislé, zmatené, někdy ti lidé začnou vytvářet i taková jako nová slova, říkáme tomu třeba agramatizmy nebo neologizmy, a nebo se tam začnou objevovat různé pocity pronásledování nebo třeba náboženské bludy, cítí se nějakým způsobem třeba ti lidé vyvoleni k něčemu nebo jsou přesvědčeni, že mají nějaké zvláštní schopnosti, že třeba dokážou zachraňovat ostatní nebo spasit svět. Někdy to jsou třeba zase hypochondrické bludy, jsou nevývratně přesvědčeni o nějakém tělesném onemocnění a někdy je to i bizarního rázu, že třeba mají pocit, že jim kamení játra nebo že jim zaniklo srdce a tak dále. A jak říkám, někdy ten začátek může být takový hodně pozvolný, že je potřeba dávat pozor, i pokud ten člověk se začne nějak měnit v chování, stahovat se do sebe, ztrácet zájmy,
třeba přestává spát a nebo věnuje se zase nadměrně nějaké četbě, třeba hodně to bývá i různá třeba ezoterická literatura a tak dále. To pochopitelně nemusí být vždycky znakem duševní poruchy, ale pokud těch faktorů je tam víc, tak je lepší zvýšená opatrnost. A potom jsou to teda ty halucinace, to je takové to známé slyšení hlasů nebo i vidiny. To jsem mluvila hlavně o takových těch pozitivních příznacích. To znamená, že v tom myšlení nebo prožívání je něco jakoby navíc, co tam nepatří. A pak jsou taky takzvané negativní příznaky, a to je právě takové to ochuzení zájmu okolí a taková oploštělost emocí, omezená komunikace, že ty lidé někde polehávají nebo začnou žít takovým nějakým zahálčivým životem. Někdy bohužel to vede třeba až k bezdomovectví. To jsem zrovna ráda, jak jsem zmiňovala, jak budou ty týdny duševního zdraví, že hodně se budou věnovat také problematice duševních nemocí a bezdomovectví, což to taky si málo kdo uvědomuje, ale je to velice propojené. A ti lidé si zaslouží pomoc, což si myslím, že různé terénní komunitní týmy by tomu také mohly napomoci. A myslím, že zrovna Fokus se tomu také věnuje, že i se snaží vyhledávat lidi žijící na ulici a vlastně rozpoznávat, kteří z nich trpí duševní poruchou a nějak je zaléčit. No, tady to možná proběhnu v rychlosti, je to poměrně už složité, ta neurobiologie, tam v těch schizofrenních onemocnění jsou hlavně poruchy v limbickém systému uprostřed toho mozku, že tam jsou takové ty nejhlubší struktury a evolučně nejstarší. A tam právě je, dá se říct, zjednodušeně je takové centrum emocí, prožívání a tam vzniká určitá porucha právě v těch neuropřenašečích. Většinou je tam nadbytek dopaminu a právě přes ten dopamin působí léky, antipsychotika, které potom těm lidem předepusujeme. A tady vlastně v těch frontálních lalocích zase se popisuje a vychází to tak ve výzkumech, že toho dopaminu je nedostatek a to spíš vede právě k takovým těm negativním příznakům, právě k té oploštělosti třeba emocí, ztrátě zájmu, ztrátě vůle, že ty lidé třeba nejsou schopni plánovat různé činnosti a tak dál. No, tady je to ještě blíže, to zase by bylo na další přednášky, že ještě dopodrobna, že už potom je to docela složité. I ty jednotlivé vlastně chemické látky, které se přenáší mezi těmi mozkovými buňkami, tak jich je několik a oni i vzájemně jsou provázané, některé z nich ani ještě ani neznáme, ale v podstatě na principu toho, že je tam určitých látek nedostatek a jiné zase chybí, tak na tom fungují psychiatrické léky. No, tady to už jsem taky o tom mluvila, tam jsou ty spouštěče vrozené vlastně a potom různé, teda, které se objevují během raného vývoje i později během života. A tady je vlastně už více o léčbě, tam vlastně jsou ty psychofarmaka, jak jsem zmiňovala, které hlavně ovlivňují hladiny dopaminu a serotoninu. A taky oni se užívají v různém dávkování, třeba když jsou tam taková ta prodromální stádia, a potom když ten stav je akutní, tak se ty dávky zvyšují. A užívá se třeba někdy kombinace léku a potom, když ten akutní stav pomine, tak zase se tam dávají takzvané stabilizační léky, že tam je úplně ideálem, teda, když ten pacient užívá pouze jeden z léků a v nějaké přijatelné hladině, přijatelném dávkování. A samozřejmě my se snažíme brát ohled i na to, jestli ti lidé se léčí třeba s jinými onemocněními interními, neurologickými, aby tam nedocházelo k lékovým interakcím nebo vůbec k interakcím i s tím daným onemocněním.
aby netrpěli nějakými výraznými závažnými účinky. Nedá se to bohužel úplně odstranit. Jako nejčastějším problémem je, že ti lidé hodně nabírají na váze, což taky jim samozřejmě nepřispívá k dobrému pocitu a kvalitě života, že už jsem zažila i pacienty, kteří třeba nabrali 20 kilo na antipsychoticích, nebo někdy dokonce jim to může zhoršit třeba problémy s tlakem nebo s krevním cukrem. A někdy mají i třeba neurologické vedlejší účinky, třeba třes nebo různé záškuby, ale snažíme se to minimalizovat nebo takzvaně jakoby ušít na míru tu léčbu. Naštěstí ty dnešní antipsychotika jsou teda mnohem šetrnější než léky, které tady třeba byly ještě před 20-30 lety a výzkum dalších léků pořád probíhá. A dají se teda užívat i ve formě tablet, kapiček i injekcí. A zároveň, jak jsem říkala, je velice důležitá psychoterapie, a snažit se zlepšit kvalitu pacientova života. Ideálně je pracovat třeba i s celou rodinou, naučit je, jak třeba rozpoznávat příznaky nebo i spouštěče toho duševního onemocnění, naučit je třeba komunikovat s tím nemocným v rodině, protože často ta rodina to neumí nebo jsou z toho vyděšeni. A také se snažíme jakoby neizolovat ty lidi někde v léčebnách, ale o návrat do života, takže k tomu slouží různé chráněné dílny, sociální firmy. Těch chráněných dílen jsem slyšela, že už je poměrně málo, že spíše snaha integrovat ještě ty lidi vyloženě do klasického zaměstnání s tím, že se bere ohled na to, že jsou nějak nemocní. A oni opravdu, pokud ta léčba je dobře nastavena, probíhá tam i ta psychoterapie a ideálně se pracuje i s rodinou, tak jsou schopni velice dobře fungovat. No a tam teda zmiňuji tu socioterapii, ta teda obnáší právě různé ty chráněné zaměstnání nebo i třeba chráněné bydlení. U nás už, jak jsem zmiňovala, nejvíce se tomu věnuje organizace Focus, potom třeba Bona, Baobab a já se vždycky snažím, já si myslím, že co se týče psychiatrie, že zvlášť u těch těžších onemocnění, že ambulantní léčba nestačí a je potřeba odesílat ty lidi i třeba k intenzivnější psychoterapii a právě i té socioterapii do různých neziskových organizací. A tady bych teda promluvila ještě dále o těch poruchách osobnosti. Takže jak už jsem zmiňovala, tam také hrají roli genetické predispozice, potom i různé poruchy právě toho nitroděložního života nebo komplikace během porodu, ale obzvlášť bych zdůraznila, že tam je vlastně důležité úplně takovéto rané období od té chvíle, kdy se ten jedinec narodí až do jeho 3 let. A tady jsem to taky vyjmenovala, co všechno může ovlivnit vývoj mozku. A taky bych ještě vzpomněla právě ten attachment narušený. Já teda si myslím i z klinické praxe nebo i z různých studií, co jsem četla, že těch poruch osobnosti poměrně hodně přibývá. Vlastně nejtypičtějším, asi nejčastějším zastupitelem, s kterým se setkáváme, je takzvaná emočně nestabilní nebo hraniční porucha osobnosti. A ta je typická tím, že ti lidé mají extrémní výkyvy v emocích a mají i takové černobílé vidění světa, že buď to je pro ně všechno ideální, anebo zase všechno špatné a tak i přistupují ke svému okolí, že oni buď to svoje blízké, nebo potom teda i terapeuta vyloženě začnou zbožňovat a dají prostě v různých názorech na něj, ale potom jakmile buď někdo z rodiny nebo terapeut jim řekne věci třeba, které jim nejsou úplně pochuti, tak náhle tam dojde k takovým různým výlevům vzteku, konfliktům, devalvaci i třeba terapeuta, psychiatra. A potom ti lidé se cítí hrozně zklamáni, jsou tam taky typické pocity prázdnoty a vlastně taková porucha identity.
Někdy jsou tam i takové nejasnosti v sexuální orientaci, že ti lidé někdy jsou zaměřeni na opačné pohlaví, pak zase na stejné, jako je tam v mnoha oblastích života velká nejistota a takové pocity jednak i zloby na to okolí, ale i ti lidé nejsou vyrovnáni sami ze sebou a někdy se také sebe poškozují, to je taky pro ně typické, že přicházejí pacienti, kteří mají různé nářezy na rukou, na nohou. Někdy mi tam přijdou do ambulance s tím, že se zrovna pořezali, takže je to takové volání o pomoc. A oni někdy říkají, že i ten psychický stav je tak strašně těžký, že tady to řezání nebo třeba píchání špendlíků, hřebíků a skla, jsou to jako docela drastické věci. Takže jim přináší úlevu, že je to lepší než ten nesnesitelný psychický stav. No a samozřejmě my se snažíme hledat více adaptivní způsoby řešení téhle problematiky, takže že tam zase je potřeba intenzivní psychoterapie a vlastně pracovat na tom, aby ti lidé našli větší jistotu a důvěru v sebe sama a tím pádem potom byli také schopni navazovat hodnotnější vztahy. Jo, že u těch poruch osobnosti v podstatě tím, jak oni jsou vnitřně nestabilní, tak to narušuje celý okruh jejich vztahů a v podstatě i průběh jejich života. Tady to je teda ta hraniční, anglicky borderline porucha osobnosti. Já jsem tam vždycky dala u těch poruch osobnosti taková jejich jádrová přesvědčení a potom právě takovou tu vlastně dysfunkční strategii chování, jo, že oni jsou v jádru, se cítí bezmocní, zranitelní a tím pádem někdy tu svoji vnitřní nejistotu projevují i formou určité agrese vůči sobě nebo okolí. A je tam teda to kolísání mezi extrémy, úplné odmítání nebo naopak přilnutí k druhým lidem, rizikový životní styl. Také je tam často užívání alkoholu a drog u těchto lidí a přijde mi takové varovné, že tato porucha se vyskytuje momentálně čím dál častěji u mladých lidí. A myslím se, že je to způsobeno i tím, že buď to vlastně v těch raných obdobích života, třeba tak do těch 3 let, že ti rodiče jsou zaneprázdnění nebo nějak emočně chladní a to dítě nemá dostatečný pocit přijetí, nebo zase naopak, což možná je záležitost posledních let, kdy ty děti nemají jakoby stanoveny vůbec žádné limity, chování, hranice, a tak se dělají, co chtějí a rodiče je v tom nechávají a pochopitelně později v životě začnou velice narážet. Tady s tou poruchou se také setkáváme poměrně často, to je histrionská porucha osobnosti nebo takzvaná hysterie. Zase je tam problém v takové sebedůvěře. Ti lidé vlastně stojí o velkou pozornost svého okolí a někdy ale až takovým jako přehnaným způsobem, takže že můžou působit, z toho je vlastně i ten název, že histrion znamená herec, že někdy působí až tak jako teatrálně, dramaticky, někdy chodí taky hodně třeba vyzývavě oblečeny, hlavně teda ženy, ale ta porucha se vyskytuje i u mužů a no, někdy to přechází v takový jako dramatický pláč a gesta, tak jakoby se staví do role oběti a touží potom, aby buď to blízcí nebo terapeut je zachraňoval. Taky často prezentují různé psychosomatické potíže a různé bolesti po těle a závratě, motání a tím vlastně zase volají o pomoc. Pak je to taky, si myslím, že je poměrně známá porucha, narcistická porucha, že ti lidé jsou takový velice sebestřední, nepřipustí názor nikoho jiného, nebo také mají tendenci devalvovat, snižovat
lidi kolem sebe, i když v jádru jsou opět nejistí, jak je tam, že v jádru mám strach, že druzí jsou lepší, proto jim raději dávám najevo, že jimi pohrdám a že pro mě nic neznamenají. A ta strategie je právě taková sebestřednost, soutěživost. Někdy ti lidé vyžadují zvláštní zacházení se svojí osobou, takže si myslím, že určitě si vzpomenete třeba na někoho takového, ať jsou okolí nebo třeba z veřejného života. Tak další. Tady ty poruchy, ta hraniční histrionská, narcistická, tak jsou charakteristické takovým dramatickým projevováním emocí a hodně právě snižováním hodnoty toho okolí a ta práce s nimi je někdy docela frustrující. A potom jsou zase pacienti, kteří třeba jsou nenápadní a tak často naši pomoc nevyhledávají, až když třeba se to přesmykne, už pochopitelně u těch poruch osobnosti se vyskytují různé příznaky úzkosti, depresí. A proto nás potom až začnou vyhledávat, nebo tím, že selhávají v životě, že třeba nemohou navázat plnohodnotný vztah, nebo nemohou se udržet zaměstnání a jsou třeba konfliktní, nedokážou být s ostatními. A u takového druhého ranku poruch osobnosti ti lidé nejsou až tak nápadní, ale trpí třeba právě o to více úzkostmi nebo depresivní náladou. Je to například vyhýbavá porucha osobnosti, tam ti lidé jsou takový hodně stažení, už od pohledu nejistí, snaží se vyhýbat nějakým stresujícím situacím nebo situacím, kde by nějakým způsobem mohli být hodnoceni. A často se třeba i ze strachu z nějakého selhání a tím zase poklesu sebehodnoty vyhýbají i třeba navazování partnerských vztahů. A v základu je vlastně to přesvědčení, že pokud by se nějak více angažovali, projevovali, takže že by byli odmítnuti. Hodně podobná je závislá porucha osobnosti, tam zase ti lidé se cítí hodně bezmocní, chtějí, aby se ostatní o ně starali. Často se s tím setkáváme, že to jsou třeba dospělé děti, už třeba kterým je 30-40 let a stále žijí u rodičů a třeba někdy ani nechodí do zaměstnání, ti rodiče se o ně starají, nebo naopak partner se o ně stará. A oni zase jsou přesvědčeni o tom, že kdyby spolehali pouze na sebe, takže by selhali a že pouze s pomocí vlastně druhého člověka můžou žít naplněný život, vlastně na což začnou poměrně brzy narážet, protože málo kdo, buď to z rodičů nebo z partnerů, je schopen takové nároky vydržet a většinou to zase spěje k nějakým konfliktům a tím se potom dostávají i do péče psychologa nebo psychiatra. Další poruchu je pasivní agresivní porucha osobnosti, také poměrně častá. A ti lidé jsou na jednu stranu celkem třeba přátelští, nenápadní, ale neprojevují se nějak otevřeně, agresivně, ale tu zlobu na svoje okolí projevují tím, že třeba často chodí pozdě nebo že tak nějak nenápadně bojkotují třeba různé úkoly v práci nebo se na něčem třeba domluví s partnerem a nepřijdou třeba na schůzku nebo nějakým způsobem se vymluví. Takže je tam popsáno to, že oni jsou na povrch přizpůsobiví, s různými věcmi souhlasí, ale potom v jádru jsou spíš takový rezistentní, vyhýbaví, snaží se různými takovými manipulacemi, manévry měnit pravidla nebo je sabotovat. A mají v jádru pocit, že vlastně okolí omezuje jejich vnitřní svobodu a že takovým právě jakoby třeba i manipulativním způsobem nebo tím, že bojkotují teda různé věci, takže se snaží dát najevo, že si chtějí ty věci dělat po svém.
Pak je takový zase další okruh poruch osobnosti a to jsou lidé, kteří taky nejsou třeba nějak zvlášť nápadní, až tolik se do péče psychiatru nebo psychologů nedostávají, ale také tím maladaptivním způsobem chování mohou v životě narážet a to je právě třeba nankastická porucha. To jsou lidé, kteří se snaží stále mít všechno pod kontrolou, zase z úzkosti, vlastně vnitřní z nějakého selhání. A je to potom taky třeba někdy na pracovišti nebo i v běžném životě nesnesitelné. Jsou to prostě takové, jak se říká, obsedanti, nebo že všechno potřebují mít prostě nalinkované, všechno podle pravidel a vyžadují, aby se tak chovali i druzí a třeba rigidně na tom trvají. Nejsou flexibilní ti lidé, že jinak je to zase dekompenzuje do třeba úzkostí, depresí. A je to nepříjemné pro okolí, protože ta svoje taková jako striktní, rigidní pravidla se snaží aplikovat i na ostatní, protože zase mají pocit z toho, že jinak by nedokázali fungovat. No, zajímavá porucha osobnosti je schizoidní osobnost. A to jsou takový jakoby samotáři. A úplně nesouvisí to se schizofrenií, když občas třeba schizofrenie může i na tu schizoidní poruchu, pokud jsou tam nějaké predispozice rizikové, i nasednout. A ti lidé jsou hodně stažení do svých vnitřních fantazií, nemají moc snahu navazovat vztahy, ale na rozdíl, třeba ono někde se to i zaměňuje s autismem nebo spíš s Aspergerovým syndromem a tam je ta zásadní odlišnost taková, že ti lidé třeba s poruchou autistického spektra mají zájem navazovat vztahy, ale jsou v tom velice neobratní a v podstatě jakoby neví, jak na to selhávají. Ale tady ti pacienti se schizoidní poruchou, tak ti v něho bližší vztahy nestojí. A i v podstatě si tak libují v tom, že jsou samotáři, mají pocit, že jim druzí nemají co nabídnout a zase v životě oni nějakým tak většinou způsobem proplouvají, ale někdy na to mohou právě třeba v zaměstnání narazit, že ostatní je potom berou za takové jako podivíny, nekomunikativní, neví, co si o nich mají myslet. A trošku podobná je paranoidní porucha osobnosti, tam ti lidé taky jsou hodně stažení ze vztahu, a mají hodně pocit, že by jim druzí mohli uškodit a proto si drží raději odstup a často taky třeba píšou stížnosti na různé instituce, samozřejmě jako většinou neopodstatněné, jsou velice podezíraví ke svému okolí, neustále třeba promýšlejí, jaké skryté motivy mohou mít ti druzí, proč se zrovna chovají takhle a ne jinak a zase v jádru je prostě takový pocit zranitelnosti a obava z toho, aby jim nebylo nějak ublíženo. No a asi takovou nejtěžší poruchu osobnosti a nejvíce maladaptivní nepřizpůsobivou je disociální porucha, to možná znáte i pod pojmem sociopatie. A to už často nejsou ani naši klienti, když občas se s nima taky setkáme, ale většinou byste na ně už narazili třeba někde v diagnostických ústavech nebo i ve vězeních. A to jsou lidé, kteří se snaží prosazovat svoje zájmy za každou cenu a to i tak, že potom neváhají přistoupit i třeba k nějaké kriminální činnosti a okrádání nebo i různému ubližování na zdraví. A druhé lidi manipulují a je i využívají jen ve svůj vlastní prospěch. Jednou říkal kolega, s kterým jsem pracovala v minulosti v psychiatrické léčebně, on dělal taky vězeňského psychologa a snažil se o psychoterapie z vězni a samozřejmě ne všichni jsou takoví, že řada z nich celkem v těch psychoterapiích dobře pracovala a snažila se o nějakou resocializaci, ale
říkal, že právě tam byla skupina tady těch disociálních osobností a oni říkali, že se vůbec nedovedou představit ani navázat nějaký hodnotný vztah, že ty druhé lidi skutečně nevidí jinak než jakoby objekt nějakého zisku nebo zneužívání a vlastně vlastního obohacení. No, takže tam, ale bohužel často, když člověk čte anamnézu tady těch lidí, tak je to velice smutné, že v dětství byli odmítáni nebo tam docházelo k nějakému brutálnímu týrání. Že se tomu věnuje třeba doktor Drbohlav, to je forenzní psycholog, on vlastně studuje psychopatologii lidí, kteří páchali závažnou trestnou činnost, třeba i vraždy a tak dále. A skutečně ta anamnéza toho zneužívání, zanedbávání nebo nějakého časného umístění do ústavní péče. Třeba vyrůstali po různých kojeneckých ústavech a později diagnostických. A, takže že ten vývoj té osobnosti je tam jako velice narušený a těžko se s tím pracuje. A já bych to i uzavřela. No, každá ta porucha osobnosti je specifická a vlastně i každý člověk je individualita, takže nedá se vlastně mluvit o nějakém konkrétním mustru, jak s těmi lidmi pracovat. A terapie je teda velice obtížná, většinou je to na měsíce nebo na roky. A používá se teda i farmakoterapie, ale ne kauzálně, že to tam jako není jasné, i když se dělaly různé studie z biologického hlediska, v čem vlastně ta porucha spočívá, takže spíše vlastně se léčí takové ty nasedající symptomy jako úzkosti, deprese nebo i třeba konfliktní vystupování, tak tam, že ti lidé se teda trošku, jakoby se tam přitlumuje taková ta velká emotivita, nebo se tam dávají stabilizátory nálady. A hlavní léčbou je psychoterapie, ať už dlouhodobá individuální nebo i skupinová, kde je zase výhoda toho, že ti lidé jsou konfrontováni vlastně s větší skupinou lidí a mají možnost získat více zpětných vazeb vlastně na svoje reakce, na svůj vzorec chování. A když tam dochází třeba k sebepoškozování nebo nějakým krátkodobým afektivním raptům nebo projevům agrese, tak potom jsou i různé krátkodobé přístupy, krizová intervence. Tady v Praze třeba je krizové centrum RIAPS na Praze 3 nebo centrum krizové intervence v Bohnicích, kam se dá potom akutně obrátit. Tam jsou vlastně psychologové, psychiatři non-stop. No, já jsem tady ještě, abych to trošku odlehčila, tak jsem stáhla z internetu takové parkoviště poruch osobnosti, takže si tam můžete najít všechny ty poruchy, které jsem vyjmenovala a vlastně ty auta, to jejich zaparkování by mělo znázorňovat něco, co je pro ty poruchy typického. Třeba právě ta histrionská porucha, která chce tak upoutat pozornost a vystupuje teatrálně, tak tam parkuje s tím zářivě růžovým autem uprostřed. Narcistická porucha je tam to veliké auto vzadu, zase má potřebu být ten nejlepší a středem pozornosti. Pak je třeba ta schizoidní porucha osobnosti, ta zase se snaží, už je i mimo to parkoviště, aby se držela odstup. Tamhle to auto zase, jak má úplně vyměřené na milimetry parkovací místo, tak to je právě ta obsedantní anankastická porucha. Vyhýbavá porucha se parkuje raději bokem, aby se vyhnula. No a ta disociální, ta tam nabourává to druhé auto, že myslím, že si to klidně můžete vyhledat, když byste si to zadali do Google.
To se k tomu můžeme i vrátit potom. Nevím teda, jaký je přesný čas, asi už by byl prostor na diskuzi, ale v podstatě už se chýlím ke konci. Jenom ještě jsem to zakončila, jenom to je takovým vtipem od pana Jiránka. Nebojte se normálního života. Tak bych byla ráda, když byste s tím odcházeli. A jinak vám teda děkuji za pozornost a už bych přestoupila k diskuzi. Děkuji. I rozmazování ve výchově, jakoby, můžete jakoby to rozvést? Ano, to je právě o tom, o čem už jsem trochu mluvila. To se týká, my tomu říkáme, jakoby takové nedostatečné nastavování limitů nebo hranic už tomu dítěti, že myslím si, Já vůbec nejsem proti nějakým alternativnějším směrům ve výchově, ale zase na druhou stranu někde je to opravdu až přehnané a ty děti nejsou zvyklé vůbec třeba dodržovat nějaká pravidla nebo respektovat svoje okolí, respektovat rodiče. Hodně mi to říkají třeba i učitelé, že v posledních letech, že se to zhoršuje, že ty děti jsou hodně jakoby neukázněné, nebo někdy, když prostě mají na ně nějaké požadavky, takže nechtějí vyhovět, nebo dokonce se objevují agresivní reakce. A bohužel někdy ti rodiče to umožňují, takže si myslím, že to dítě určitě tam je potřeba, aby mělo dostatek péče, pozornosti, lásky, že to je zásadní, ale zároveň jako musí tam být i limitace a to uvádí i snad všechny psychoterapeutické směry, že úplně taková ta jako bezmeznost ve všem, že už je taky extrémní a je potřeba na to dávat pozor a právě mám pocit, že by se o tom mělo hodně mluvit, protože, jak jsem také už zmiňovala během té přednášky, že hodně se setkávám s mladými lidmi, adolescenty, třeba od 18 do 25 let, ta osobnost se v podstatě utváří ještě tak do těch 25 let a je tam právě problém s tím, že už ten vývoj je tam nějak narušený, anebo do toho ještě právě vstupují nějaké návykové látky a chodí rodiče s tím, že to dítě opustilo školu, nemá vůbec motivaci ke studiu, nechce si hledat zaměstnání, uzavírá se doma a tam právě třeba kouří marihuanu nebo je jenom na počítači a taky si myslím, že to je teda fenomén hlavně posledních let a je potřeba na to dávat pozor a zavčasu to podchytit a myslím se, že je potřeba potom k tomu přistupovat už jakoby poměrně tvrdě a i těm dětem třeba odejmout určité výhody, jo, že jsem mi říkala, já teda nejsem dětský psychiatr, chodím někdy sloužit na oddělení dětské psychiatrie do Krče, ale ti adolescenti se mi objevují v ambulanci v UVN a docela těch mladých lidí tam mám hodně, takže že tam bych už i přistupovala k nějaké restrikci, třeba jim odebrat kapesné nebo nevzít je třeba na dovolenou, pokud se prostě nebudou snažit určitým způsobem chovat, ale je pravda, že ideálem je zasáhnout ještě zavčasu a už ty první roky života, jak jsem říkala, jsou důležité a vlastně nenechat to doběhnout až takhle daleko, že ten člověk se už čím dál hůře mění, pokud už je tam pochopitelně určitá naděje, že jinak bychom ani se touto problematikou nezaobírali, ale pak roli těch rodičů suplují ti terapeuti, kteří se snaží nějakým způsobem navést na takové adaptivnější formy chování, tak aby ten dotyčný byl schopen lépe v životě fungovat. Tak ještě jsou nějaké otázky? Že můžete i třeba mimo tu přednášku, já jsem tam na začátku zmiňovala,
i teda jiné duševní potíže, než jenom ty psychózy, poruchy osobnosti. Ano? Jo, jo. Děkuji. No, mě především zaujalo v tom závěru to parkoviště těch duševních nemocí. Ano. Tam, já myslím, že to je velice pěkně udělané, jako chybilo by mě tam jako pro srovnání prostě ukázat, jak by jako parkoval normální člověk. Jo, jo. No, já jsem, ale to je důležitá poznámka, já jsem taky nezmínila to, že je možné, že třeba některé rysy, že jste u sebe i mohli najít, ale nemuselo se vůbec jednat o poruchu osobnosti, že já si myslím, že je jako těžké stanovit, kde je ta norma, v podstatě každý z nás se nachází na určité škále, ale už o poruše osobnosti mluvíme tam, kde to nějakým závažným způsobem narušuje život toho daného jednotlivce, takže i jako u každého z nás se může do určité míry objevit vlastně symptomatika některé z těch poruch osobnosti. A také záleží na dané situaci, že někdy jako pochopitelně, že se třeba chováme někdy vyhýbavě a někdy člověk se potřebuje více stáhnout do sebe, někdy je konfliktní, ale tam, kde už to přesáhne tu míru vlastně běžného fungování a ten člověk začne výrazně narážet, jak třeba v zaměstnání, tak ve fungování s ostatními, ve vztazích. A tam už by se dalo mluvit, že minimálně někdy říkáme, že ta osobnost je akcentovaná, tedy že některé ty rysy jsou zvýrazněny, ale taky teda vzhledem k té stigmatizaci, o které jsem mluvila na začátku, tak se snažíme jakoby tu diagnózu poruchy osobnosti až tak často nedávat právě s ohledem na to, že tam taky vstupuje i určitá subjektivita, i toho psychiatra nebo psychologa, který tu diagnostiku dělá, a bohužel někdy se stane, pokud ti lidé přijdou třeba k nějakému lékaři, přetrvává to bohužel, se s tím setkávám třeba k internistovi, k chirurgovi a tam mají diagnózu poruchy osobnosti nebo třeba schizofrenie, tak někdy na ně pohlíženo s despektem, nebo pokud to zjistí někdo z blízkých, samozřejmě je potřeba, protože ti lidé nemohou za to, jaký byl vývoj jejich osobnosti, nebo že nějak onemocněli, ale snažíme se to stigma třeba zbytečně neposilovat. Ještě mohu pokračovat, jenom právě přednášející mě tedy dala příležitost jako znovu se k některým těm otázkám vrátit. V úvodu se zmiňovalo tedy o tom, že ty chráněné dílny a tak dále ubývají. Jako já bych byl samozřejmě velmi rád, kdyby tento trend byl, možná máte tedy přednášející častější údaje než já, a pokud ano, tak je to jen dom dobře, ale pokud ten tedy já jsem měl možnost sledovat, tak právě jako za cenu velkých investic tedy a výdajů došlo k určitému zvýšení tedy zaměstnanosti osob se zdravotním postižením, ale Ministerstvo práce a sociálních věcí si stěžuje, že právě se více a více přesouvá ta zaměstnanost sektoru těch chráněných pracovních míst a nikoli na ten otevřený trh práce, takže to je jenom jako taková moje poznámka. Další věc je jako souvisí s touto problematikou rovně, když tady je zmiňovala doktorka Duchoňová tu záležitost, jako jak se třeba některé ty poruchy projevují třeba tím podáváním stížností. Já jsem se setkal s názorem právě funkcionářů tedy z řad organizací se zdravotním postižením, že nepodával třeba stížnosti ten člověk jako v tolika případech, kdyby se domníval, i že by to bylo na místě právě proto, aby u něj nebyla prostě vysloveno podezření na tuto poruchu. Já tedy předesílám, že jako já se touto seberestrikcí neřídím, byť samozřejmě musím taky prostě filtrovat podle závažnosti. Nicméně jako mohu ze své zkušenosti říct, že to pak samozřejmě vede k těm různým nadávkám a dalším reakcím, takže není to jednoduché. Otázka, jestli je to na zasmání, mě to trochu jako zasmání podnítilo, možná to není na místě, ale je to jenom můj pocit.
No, takže to je, myslím, asi tak všechno. Tak zase to je potom na individuálním posouzení, pochopitelně, to, co i se v těch stížnostech jedná a tak dále. Tak ještě se chcete někdo na něco zeptat? Ano. Já bych se tedy zeptala, jestli máte nějaký tip nebo radu. Ano, dobře. Jestli jste nějak tip nebo radu, ano. Když vidíme člověka nebo jsme s člověkem a vidíme u něj jakési psychózní stavy, bludy a podobně, a můžeme hovořit horem a dolem a nedostaneme ho k lékaři, k na terapii, nikam. No, já jsem se, to taky máte velice dobrou otázku, já jsem se už s podobnou otázkou setkala už i na jiných besedách, které jsem dělala v minulosti. A tady ta problematika je taky velice složitá a vlastně souvisí to i úzce s legislativou, taky se to liší v různých zemích, vlastně podmínky, kdy je možné zahájit takzvanou nedobrovolnou léčbu a u nás je to hodně vágně v zákoně formulováno, že ten člověk by měl být bezprostředně nebezpečný sobě anebo okolí a ty možnosti výkladu jsou taky různé a je to hodně problematická otázka a taky tam často závisí, jak teda bych popsala ze zkušenosti, na zhodnocení toho konkrétního lékaře, ke kterému se ten člověk dostane, že někdo je spíš takový jako opatrnější a snaží se co nejdříve to onemocnění nebo poruchu zaléčit a i v podstatě dá se říct, že má takový přístup, někdo to zase kritizuje v dnešní době, že v rámci i trendu té komunitní psychiatrie, že to označují třeba za takový paternalistický přístup k tomu pacientovi a že ti lékaři jakoby rozhodují za něj a že hned přistoupí k té nedobrovolné hospitalizaci, ale musím říct, že někdy je to i štěstí pro toho pacienta, pokud se vlastně podaří ho včas zaléčit. Ale jak říkám, lidé se bojí, je to problém i co se týče různých mediálních kauz, že to asi je dobře víte, že došlo i k různým neštěstím. Já si spíš myslím, že většinou, než by to páchali třeba lidé ze schizofrenií, kteří často byli takto označováni v médiích, takže že bych řekla, že spíš tam byla nějaká problematika osobnostní, mohlo tam být třeba i užívání návykových látek a potom ta vina padla na psychiatry, kteří třeba toho pacienta odmítli a on odešel z léčebny a spáchal nějaký závažný trestný čin. Ale na druhou stranu zase my nemůžeme prostě dle vlastní libovůle ty pacienty hospitalizovat, protože oni taky mají svoje práva a někdy, i když si třeba myslíme, že je to na místě, tak se to znepříjemňuje tím, že tam vlastně musí i oprávněnost toho našeho rozhodnutí posuzovat soud. Tam většinou přichází někde přímo někdo ze soudců nebo z tajemníků od soudu a v podstatě se nás dotazuje na ty důvody hospitalizace a konečné slovo má soud tady u těch nedobrovolných hospitalizací. A někdy už je takový trend, že právě ti lidé si potom stěžují nebo vlastně i si zřizují třeba, pokud mají ty možnosti, vlastní právníky a dokonce myslím, že na léčebnu v Bohnicích taky v minulosti zmiňoval to i pan ředitel Holý, že nakonec byla jim na ně uvalená soudem nějaká pokuta za nedobrovolnou hospitalizaci, ale zase na druhou stranu byli potom popotahováni, že propustili pacientku a to potom spáchala trestný čin, takže je to hodně teda takový pohyb na tenkém ledě a musí se tam zvažovat řada faktorů a jsou tam i různé názory na to, že je tam ta zásadní otázka svobody jednotlivce a na druhé straně zase třeba nějakého potenciálního ohrožení společnosti. Ale chtěla bych teda zdůraznit, že
Já právě, jak jsem mluvila o té škále, na které se všichni pohybujeme, že můžeme mít více nebo méně zvýrazněné některé osobnostní rysy. Třeba profesor Zimbardo, on tady taky nedávno přednášel v Praze, tak on dělal takový ty slavné experimenty s tím, kde vlastně prokázal, že většina lidí, pokud k tomu má možnosti a nějakým způsobem ovlivněná svým okolím, tak je schopná páchat trestnou činnost, což teda nevyznívá úplně příznivě, ale nelíbí se mi právě, že v této oblasti jsou psychiatričtí pacienti stigmatizováni, že třeba co se týče lidí s psychózou nebo dejme tomu schizofrenií, tak se uvádí, že oni jsou mnohem častěji obětí trestných činů, než že by byli pachatelé, a taky se to teda bohužel zkresluje v médiích. Můžu? Ano. Já musím říct, já jsem byla na výprodeji v Lidlu a tenhle zážitek vám teda musím povědět. Já jsem byla na výprodeji Lidlu, jsem se tam chtěla podívat, a tak jsme stáli jakoby ve frontě, byli jsme tam ráno a prostě pak tam přišli lidi, kteří už se vyspali a prostě nás předbíhali. A teď vlastně se jakoby otevřely ty dveře a já jsem byla tou masou prostě hrnutá, pak jsem málem jakoby přepadla přes stůl, ale naštěstí teda dobrý. A byla tam nějaká starší paní a nějaký chlap do ní prostě strčil a prostě všichni jakoby lidi prostě nevnímali, že spadla, a prostě běželi pro vozejky a my ještě s jednou paní jsme teda pomáhali. Ano. A pak jako jsem si chtěla jakoby vzít ten vozejk, tu pětikorunu. A teď jsem se koukla, to byl pro mě tak děsivý jakoby pohled. Mm-hmm. Já tam viděla prostě hyeny, viděla jsem tam zombíci, jak tam lomcovali mezi těmi prostě vozejky. Pak když jsem teda jakoby dostala ten vozejk, tak prostě řekla jsem mámě, hele, já to nemám, abych byla agresivní a prostě tam mlátila prostě lidi, já prostě jdu. A teda pak jsem se do té haly dostala, to už bylo jako lepší, ale tohle byl hrozný. No, to vám věřím, že to byl hodně nepříjemný zážitek. Já teda taky bohužel si všímám toho, že agrese se vyskytuje ve společnosti poměrně hodně. A zrovna dneska jsme se o tom bavili s kolegy. Já si taky myslím, že na jednu stranu internet nám dává řadu možností, ale na druhou stranu taky je to nástroj, kde ti lidé můžou prezentovat jakékoliv svoje názory, a někdy taky prostě už jenom to, že jsme zahlceni třeba informacemi i z různých konců světa, neustále se tam hlavně na čelních třeba titulcích různých těch zpravodajských serverů, tak se mluví o válkách, o různých násilnostech a tak dále, a i to násilí se objevuje hodně třeba ve filmech a různé počítačové hry jsou násilné, že si myslím, že to všechno bohužel ovlivňuje nastavení lidí. A taky v minulosti jsme na to nebyli zvyklí, že jsme takhle bombardováni ze všech stran informacemi, ještě převážně vlastně negativními. A taky někdy to je takový nástroj manipulace, že lidé se taky neuvěřují nebo nemají možnost ověřovat zdroje těch informací. Někdy to jsou i třeba smyšlené věci a pak to nabuzuje v lidech agresi. Je tady to problém, tak asi nezbývá nic jiného, než se snažit se agresivně nechovat a zapojovat se v nějakých smysluplných aktivitách, aby se nám tady žilo trochu lépe. Všechno, asi už jsme vyčerpali čas. Dobře, tak já vám velice děkuji za účast a i za účast v diskuzi. Děkuji.